Hej, ahoj z IKEA! Dnes vám ukážeme, jak si domů přinést jaro. Co všechno uvidíte? Zimní obývací pokoj převlékneme do jarního. Ukážeme si jarně naladěnou ložnici i koupelnu a nakonec pro vás máme velikonoční tip ze Švédska. Nejsnadněji změny atmosféry dosáhneme výměnou textilních doplňků. Závěsy můžeme vyměnit za tenčí a světlejší. Polštáře na pohovce mohou dostat nové povlaky v jemných pastelových odstínech růžové, žluté nebo světle modré. A určitě si dejte záležet i na jejich rozmístění. K polštářkům vhodně nalaďte i barvu plédu. Stejné barvy se mohou objevit i na vašem jídelním stole. Absolutně jarní pocit pak na stůl přinesou živé květiny. Skupinka váz různých tvarů, barev i velikostí vytvoří zajímavý dekorativní prvek, který se bude měnit podle toho, kolik a jakých květin použijete. Probouzejte se do jarní atmosféry. Stejné jemné odstíny snadno promění i vaši ložnici. A nebojte se přidat i pár výrazně barevných akcentů. Váza s květinami může stát na toaletním stolku. Jarní barvy snadno dostanete i do koupelny. Třeba pomocí barevně sladěných ručníků. A věděli jste, že ve Švédsku patří k velikonočním dekoracím větvičky zdobené barevnými peříčky? Do zatím bezbarvé přírody přinášejí energii a naději, že se všechno brzy zase zazelená a rozkvete. Neskusíte to také? Hejdo, tak zase příště. IKEA.